Letošní jarní prázdniny jsou u konce a pro díky to znamená návrat do školních lavic. V našem regionu o zábavu ale nouze nebyla. Připraveny byly jarní tábory i promítání dětských filmů. V České Třebové bylo pro děti připravené promítání dětských animovaných filmů. Mezi těmi byl i snímek Esa z pralesa, na který dorazilo první prázdninový den desítky dětí. O obyčejnou projekci se ovšem nejednalo. Promítáme film, který začíná v 10 hodin. Po filmu mají soutěže, oceny a mají tombolu. Lístky do věcné loterie sloužily zároveň jako vstupenky. Na konci na děti čekalo několik cen ze zmíněné tomboly. V Lanškrouně si dům dětí a mládeže připravil jarní příměstský tábor. Během týdne jsme navštívili Vida Park v Brně, vyráběli jsme, talíře jsme malovali, vařili jsme v kuchyni sušenky, navštívili jsme Hvězdárnu v Hradci Králové, znova jsme jeli do Brna do Bonga. V Ústí nad Orlicí probíhal pod záštitou Domu dětí a mládeže Duha taktéž jarní tábor. Jsme navštívili Brno, kde jsme byli ve Vida Parku, hráli jsme různé soutěže v Domě dětí, navštívili jsme Hradec Králové Fly Zone a viděli jsme i film ve 3D. Prázdninový program v námi navštívených domech dětí si u mladých školáků získal pozitivní ohlasy. Mě bavilo hned to, jak jsme teďka vyráběli ten takový ten vrtulníček. Já dělám masku, moc mě to tady baví a rád vyrábím. Jarní tábor se mi velmi líbil, dělali jsme v pondělí, jsme měli geomak a bowling. V úterý jsme měli Vida Brno. Prázdniny pro školáky skončily, teď už na ně čekají od pondělí školní lavice. Těšit se mohou na léto, kdy domy dětí a mládeže plánují opět podobné tábory.